Takže čabas brambas, dámové a pány, já vás vítám u dalšího vlogu. A tento vlog bude... V tomto vlogu dám o sobě 20 faktů, takže jsem pár zaspalý. Předtím se ještě napiju mýho oblíbeného pití Dobrá voda, to je první fakt. Takže první fakt, teda mám rád dobrou vodu. Druhý fakt Petr, třetí fakt vářil, čtvrtý fakt vařil. Pátý fakt, jsem ospalej. Šestý fakt, dneska mě chytli revizoři. Sedmý fakt, je mi 14 let. Osmý bydlím v Českých Budějovicích. Devátý chodím na dobrou vodu do školy. Mám rád Nutellu. 10. 11. Playboy VIP, oblíbená voňavka. 12. Rád jezdím na BMXku. 13. rád zpívám. 14. rád tancuju. 15. mám rád, moje oblíbená značka je Supra. 16. právě točím tento vlog. 17. jsem rozcuchanej. 18. jsem divoký. 19. co bych řekl, bydlím v paneláku. O 20. právě vám děkuju za shlédnutí tohoto videa. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, pokud ne, tak dejte taky like a odběr a já se budu těšit v dalším díle. Mějte se a čus.